předávám slovo Jachmu. Děkuji. Já předtím, než vám cokoliv ozřejmím, tak poprosím hráče, aby se rozdělili do tří dvojic. Ono to bývá někdy náročnější, než se zdá. Raz, dva, tři. Šikovné, kolec. Tak. Dáme si totiž kategorii, která se nazývá poslední věta. V čem je háček? Já poprosím první dvojici, dejme tomu, že to je první dvojice, ale nepomýšlují tím na dvojici druhou a třetí. První dvojice mohla být klidně i tato, nebo tato. Zkrátka, první dvojice od vás dostane prostředí. Jednoslovné prostředí. Jaké to prostředí bude? Ono to bývá někdy složitější, než se zdá skutečně. Vrakoviště. Jste na vrakovišti. Poprosím druhou dvojici, která mohla být i první. A poprosím prostředí pro ní. Sauna. Sauna. Jste v sauně. A poprosím třetí, která by byla třetí. A poprosím o prostředí pro ní. Mléčný bar. Mléčný bar. Jste v mléčném baru. Prosím, já nám to tady. Děkuji. To bylo jediné, co bylo tohle večeru připravené. Ano, propiska. Čili první dvojce. Představte se, jaké máte prostředí. Vrakoviště. Vrakoviště. Zařekte se, vrakoviště. Druhá dvojice. Sauna. Sauna. A třetí, mléčný bar. Děkuji. Mléčný bar? Mléčný bar. V čem je háček? Začne první dvojce, která se postaví zády k sobě. A já ve chvíli, kterou budu považovat za správnou, písknu, oni štronznou, a vymění je dvojce druhá. To je dvojce, která je v sauně. A ta dvojce v sauně započne, jak první replika bude replika první dvojce, ta poslední. Všichni doufám, chápete? A ještě vás poprosím o dvouslovné téma, které se bude prolínat všemi těmi třemi prostředími. Bílé lanže. Máme nějaké konkurenční téma, prosím, aby to nebyl pokrm, jsou lidi bílé lanže pokrm. Zhrzená láska. Zhrzená láska. Téma budou zhrzené lanže. A v každé té vaší improvizaci se objeví zhrzené lanže. Minimálně náznakem. Máme zde první dvojici ve vrakovišti. Jeďte. Dobrý den. Já bych se vás chtěla něco zeptat. Prosím vás, já hledám auto. Auto. Takový moje. No, bývalo moje. A teď... Tady, to malý, už jste šrotovaný. Jo? To nevypadá jako moje. Včera šlo do šrotovačky. To nebude ono. To moje bylo bledě, jemně, krémově, zeleno-modré. Pokračujte, to jsem se nepomohl. Já ho ale fakt potřebuji. Že by ještě stálo tadyhle na parkovišti připravený do té šrotovačky, no. Že by ještě stálo tady na parkovišti připravený do té šrotovačky. Přesouváme se do sauny. Rychle, prosím. Sauna. Jedem. Že by ještě stálo... Připravený tady do té šrotovačky na parkovišti. Prosím tě, Jano, přestaň už myslet na ten biznis, tohle je práce, jo? Chtěl jsem, aby jsme ten team building tady měli trochu jako, no, a ty stejně mluvíš o našem biznisu. Vždyť seš ještě oblečená. Vždyť seš ještě oblečená, mléčný bar. Dobrý, ty výměny buď provádějte, nebo na ně úplně zapomeňte, vyberte si jedno z toho. Jedeme? Mléčný bar. Vždyť seš ještě oblečená, maminko. A
Máš tu zástěru! Jestli se nevšim, že jsem tvůj tatínek. Promiň, já jsem si zapomněl nasadit brýličky. Ty si je zapomínáš, prosím tě. Vypni ten mléčnovod, jinak nám to tady celý odkape. Vypni ten mléčnovod, nebo nám to tady celý odkape? Na to ještě. Vypni ten mlékovod, nebo nám to tady celý odkape. Ne, tady ne. Tady nahoře je u závěr. Teď máme celý vrakoviště pod mlíka. A najdeme teď to moje auto. Asi bude plavat. Asi bude plavat sauna. Přičem sauné prostředí je součást věty. Asi bude plavat sauna. Co tam lovíš? Asi bude plavat někde ten klíček. No, já jsem ho hodil do té káje se studenou vodou, teďkon zabouknutý dveře od sauny a klíček ve vodě a přes páru není nic vidět. Počkej, ale já k těm lanížům teda tu ruku nestrčím. To budeš muset udělat ty. No a jak bychom jsme stejně chtěli sníst, tak ty si je chtěla jíst bez rukou. Vždyť jsme stejně chtěli sníst, ty jsi chtěla jíst bez rukou? Mléčný bar! Prosím o rychlou výměnu. Mléčný bar, jedeme! Vždyť jsi stejně chtěla sníst, vždyť jsme měli jíst bez rukou. Petřišku, ty máš pořád problémy s tím, no, všecky brodem. Já se ty brýle, ale ty laníže se do těch kremrolí musí dát v celku. Ale ne, Petřišku, když jsme si to říkali, ty laníže se musí dát přímo do toho mléčného koktejlu. A co s tím potom uděláme? No co? Vypijeme. Ne, to je koktejl, to musíš nejdřív našlehat. Mixer je pokažený. Ten mixer je pokažený, ukáž, ale já ti s tím pomůžu. Ukáž, já ti s tím pomůžu, ale... A hledáme závěr. Ukáž, já ti s tím pomůžu. To by to... krvácí. Jo, krvácí mi. Ty tam máš místo ruky laníže. Rozháraného laníže. Teď musíš si to auto najít sama už. No, mám tady vám klíče, tak já jdu. Pojďme si pravdu to. No, tady máš klíček, tak já jdu. Sauna. Ukončujeme. A neskončí to odchodem. Tady máš klíček a já jdu, protože ty jsi mi úplně... Já jsem chtěl relaxovat, jo. Počkej, tam do té sauny ještě vlezem. No, počkej, ale necháš Blackberry, tablet i Maca necháš venku, protože prostě to není žádná sauna. Jasně, dobře. Víš co, vezmeme si tam ty laníže v hrnci. Já myslím, že v té teplotě by se tam mohly docela utéct. On stejně nějaký zhrzený. A ten výbalink můžeme probrat vevnitř. Dobře, začínáme na novo. Dobře, začínáme na novo, potom... Dobře, začínáme na novo v mléčném baru. Dobře, začínáme na levo, vezmeme levou ruku. A... Pojďme! Tak, synku, a teď si pamatuj, že... V pravém lanížovém koktejlu nesmí chybět kapka krve.